den, Vádě. Vítám vás u mého cyklu Ještě to je zvuk. V tomto cyklu se zabýváme železničními rozhadlostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimozádnosti. A to je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu.
zdraví zelená. Vtedy víme, že náš vlak volno má. Chlapík šiapkou červenou píska rád. Vlak ťa svezie, je to náš kamarád. Vlak sa náhli domy nás míňajú. Ten sa lúči a toho vítajú. A tak smutok nikdy tu nebýva. V tomto vlaku je dobrá partia. V dlhých koľajách sa kníže osud náš. Střetnúť priateľov.